olympijskými hrami, tak v těch 3 závodech v týmovém sprintu, ve včerejším sprintu i dnes vidíme docela zajímavou společnost. Musím říct, že mě to docela překvapilo. Myslela jsem si, že vlastně tenhle závod bude mnohem méně obsazený, než nakonec je, ale spousta vlastně kvalitních závodníků nebo z toho čela vlastně světového poháru si udělalo pauzu právě už po Tour de Ski, takže vynechalo vlastně Oberhof ten prostor bezprostředně po Tour využili k tréninku a teď tenhle závod zvolili jako tu poslední možnost se rozzávodit, protože ono dostat se z toho tréninkového rytmu zpátky do závodu zase chviličku trvá a letos ta volba u závodníků padla takhle. Je tu pouze Barbora Havlíčková, jinak jak už jsem zmiňoval, tak třeba Kateřina Janatová, nejlepší dlouhodobě z českých běžkyň, se připravuje teď individuálně, byla v Oberhofu, ale teď je v Seefeldu v Rakousku. Co ty říkáš na to, že právě ten víkend ti naši nejlepší vynechávají? No, tak to je určitě strategie každého týmu. Češi si to nastavili před sezónou takhle a samozřejmě pak je těžké něco měnit, protože ten plán už je daný. Ale myslím si, že zrovna třeba Kačka i Jirka Tuš využili ten minulý víkend na maximum a věřím, že přesně vědí, co dělají a že ta jejich forma bude ještě více gradovat právě směrem k olympijským hrám. Podmínky v Gomsu jsou všechny 3 dny vynikající. Je pravda, že ze včerejška na dnešek došlo k razantní změně, napadlo se ten hodně sněhu, je i jiná teplota, je o dost tepleji. Například v pátek se teplota blížila až k minus 10 stupňů během toho týmového sprintu. S číslem 2 Moa Ilarová prožívá vynikající sezónu, tato Švédka, a je důstojnou, tak nástupkyní asi ne, ale při té neúčasti Andersonové a Karlssonové je Ilarová opravdu velkým jménem a ukazuje, že se v těch distančních bězích orientuje dokonale a hlavně zajíždí výborné výsledky. Několikrát už byla na pódiu a dokázala vyhrát i 10 klasickým způsobem intervalově minulý týden v Oberhofu. No, ona má i silné finiše, takže vlastně je to, myslím si, více než důstojná náhrada třeba za Ebu Anderson, i když u té víme, že ona se velmi dobře umí připravit právě na ty vrcholy sezóny a já jsem strašně zvědavá, jak se jí to podaří v letošním roce. V té sezóně zatím na své poměry úplně příliš neexcelovala, ale na to jsme u ní už zvyklí, že pak to může být na právě té vrcholné akci úplně něčem jiném. Za Ilarovou jede Digginsová s číslem 10, další Švédka Emma Ribomová ve včerejším sprintu 6. Mimochodem Digginsová byla 7. Výborný výsledek pro ní ve sprintu klasickou technikou, připsala si další důležité body na cestě k dalšímu vítězství ve světovém poháru, myslím tím celkovém. No, o tom vítězství si myslím, že málo kdo pochybuje při její konzistentnosti a vlastně účasti ve všech závodech, do kterých v podstatě jde nastoupit, tak ona si vždycky přečte určitě spoustu bodů a nevím, kdo by mohl ohrozit. Když se dívám na světový pohár, ten distanční, tak říkáš to správně, Ilarová odjela všech 10 závodů stejně jako Digginsová. Ještě jim v tomhletom sekundovala i Kateřina Janatová, ale ta, jak už jsem zmiňoval, závody v Gomsu vynechává, takže vlastně z téhleté miniskupinky vypadává, ale Digginsová z toho dlouhodobě těží, v podstatě v každé sezóně objíždí veškeré závody, včetně sprintů, pouští se i do týmových sprintů, třeba i do štafet. Vidíme, jak strašně nepříjemný je vlastně ten hromadný start na takovém typu okruhu, kde není žádný dlouhý kopec hnedka na úvod, kde by se to startovní pole mohlo trošku protřídit a trošičku natáhnout. A tady vidíme celé kompaktní pole pohromadě a těm holkám vzadu, včetně bohužel Barči Havlíčkové, nezbývá nic jiného, než si vlastně před každým stoupáním připoužit a potom sjezdu a počkat, až se to trošičku rozjede, dávat si pozor na hole a je to strašně náročné
vlastně celý ten první okruh pro ní bude určitě jedno velké utrpení. 4x5 kilometrů. Takovým způsobem pojedou ženy ten závod a samozřejmě i muži odpoledne. Astrid Slind vlastně v tom předzávodním rozhovoru zmiňovala právě něco k tomu dnešnímu okruhu a tím podmínkám. Jak si říkal, tak ty podmínky se v Gomsu změnily z toho slunečného počasí, tak na dnešní den nasněžilo okolo 15 cm sněhu a zamotalo to hlavu samozřejmě nejenom závodníkům, ale zejména servisním týmům. Martin Blaške, vlastně šéf českého národního týmu, říkal před startem nebo ještě ráno, že zkouší, jestli nebude fungovat mikrokontakt, což je vlastně speciální úprava vlastně klasických lyží, kde dochází ke zdrsnění té stoupací zóny vlastně směrkem. Ale to nefungovalo dobře, takže nakonec